paní předsedkyně, já jsem rád, pane komisaři, že komise začala už zaplňovat to vákuum, to znamená nový povolovací proces. Děkuji, že jste zavedli ten registr studií, ale v podstatě pořád ta legislativa zneužívá ten derogační mechanismus, to obcházejí, díky derogacím obcházejí to členské státy, třeba neonikotinoidy, dočasný zákaz. To nikdy nebylo účinné v řadě členských států kvůli těm derogacím. Je to pouze jaksi vrchol ledovce, a protože nám jasně toto ukázalo, že je ten problém širší, a třeba neonikotinoidy. Vím, že to EFSA vyhodnocovala, ale je třeba mít systematický přístup. A já bych chtěl vědět, co komise udělala v tomto ohledu. Děkuji. Very much. Pavel Poc se ptal na výjimky, odchylky. Ano, je to výzva, ano. Je to náročné. Máme různé situace, státy využívají těch výjimek, je to zvláštní někdy, a teď jsme začali posuzovat situace v některých zemích. Vy dobře víte, že produkty na ochranu rostlin je legislativa REFIT, a my budeme prezentovat výsledky REFIT. Uvidíme, jak budeme řešit ty výjimky. Souhlasím s vámi, že to je velmi problematické. Nemám teď odpověď. Můžeme spolupracovat dál na tom, jak postupovat.